co to dokážeme. Kamilová to neviděla. Dilma, Kurtle. Dilma. Dilma právo to vědět, co ty kála. Nemá, vás to kouká. Máte kouká. Tak jo, to je otočit, to je za... To jsem bych... Ty vole. Když jsi to takhle nejde, jednoduše vyjde, jak to pak pozbírá, viď, ale... No jo, a co myslíš? Hau, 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 hau. Ty mi to ještěj. A teďko mazem. Proč je otočený tamhle ten? Co to je? Aho, ten. To je to není možný, to podvádí. Jdi pod tu, nebo co? Vyhrál jsem, nevyhrál jsem. Já mám jedno. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest. Já mám dva. My máme čtyři. Rekord. To dělá. Díky, jak se natáčíš. Aha. Tak Káťo, usmíj se na nás. To nejde. Káťo. Jsi natáčená, víš, takže... A ti ještě všechny kontroluješ, že se dělá. Počkej, teď vydrž. To mám na trkou. Na natáčí něco vážit, jo? Bo natáčí. Jde do hejzu s tím natáčením, já to jistě. Já to nemůžu, to samo. No jistě. Jo, jistě.